Já vás vítám na dnešním kreativním ránu s témem na téma šok. Chtěl bych jednak poděkovat Erikovi, že do toho se mnou šel. Já když jsem přemýšlel na téma šok, co bych vlastně tak jako chtěl sdělit, tak vlastně jsem si uvědomil, že šok v mém životě má několik rovin. Jednak to, že moje tělo je neustále v napětí, takže je v určitým nějakým šoku. Jednak to, že lidi, když se mnou má nějaký první kontakt, tak občas má nějaký šok. Jednak to, že když vlastně lidi vidí, jak žiju, že mám vztah s ženou, normální, ale všimně úplně obyčejné věci, co se ráno koupí a kam se pojede na dovolenou, tak to může být pro lidi taky šok. A ten šok má opravdu spoustu rovin. Protože jsme tady na buddhistickém centru, který je pro mě hodně významný už asi tak 4-5 let. Ke mně přivedl můj kamarád a asistent Adam Pavlíček, který jednoho dne mě sebral a přivedl mě na přednášku a od té doby se snažím nějak pracovat podle buddhistického učení a musím říct, že mi to hodně pomáhá i v tom třeba vnitřně sklidnit, protože vnitřní sklidnění je asi úplně nejdůležitější věc na světě, což asi víte mnohdy všichni, že vlastně, když je úspěchný svět kolem nás, tak jim potřebujeme někdy vypnout a sklidnit se a buddhistický centrum je na to vynikající místo, takže to jenom k tomu, proč jsme se ocitli v buddhistickém centru a teď k tomu, proč je tady Erik. Protože s Erikem se známe už hromadu let a troufám si říct, že pracujeme spolu hodně na blízko, na všech takových projektech a za mě hodně dobře, takže by to mohl místy okomentovat, připomínkovat a tak nějak směrovat každému konci. Dlouhou přípravu, takže tady mám pár bodů, ale ono to poběží nějakým svým životem, jak už jsem si všiml. Tak jenom jsem tady taky rád s Kubou a je mi ctí, že můžu vlastně s Kubou spolupracovat dlouhodobě. Je to radost a je to i spousta šoků. A o těch šocích to je dneska. Tak mohl by si třeba nějaký šok vytáhnout? No, když by jsme tady u těch šoků. Tak podle mě si dneska ráno, jako to tady nemám napsaný, ale dneska ráno cestou jsem jenom vlastně na mě Kuba vybalil několik šoků z posledních pár dní, tak to myslím, že by mohlo být zajímavý, jenom taková ilustrace, co se tak děje. No, tak jako samozřejmě šok zažívá. Zažívá se vlastně pořád a
A je to, když třeba člověk s tou nějakým způsobem existuje, tak tam můžou vyvstat určitý šoky, že si třeba úplně ne všechno je tak jasný, jak bychom asi chtěli. A zajímavý šok, co se mi stal, jsem o víkendu seděl na toaletě a je to takový hodně intimní šok, ale myslím si, že jsem patří a je velmi vtipný, tak jsem se rozhodl sem dát, protože mi přijde jako zajímavý. Sedím na toaletě, chytl mě křeč do těla, což je vlastně ten šok, a do toho jsem hepčíknul. A pak jsem si celou tou silou, která se nahromadila do toho těla, vrátil do původní pozice na tom záchodě a výsledek je ten, že tento šok toaleta nevydržela. A musím dneska asi ve 12 mám sraz s kamarádem instalatérem a budeme nějak řešit. A ten šok mě bude stát asi třeba po tisíce. Takže to je takový, i tohle to jako zažívám ve svém životě. Takže takovýhle šoky se dějou. Já jsem byl poměrně zaražený, když Kuba dneska ráno přišel jenom takhle oblečený, to je vlastně všechno, co na sobě má, tak jsem si říkal, ty brďo, co... A já jsem říkal, no, tak jak jsem tady chtěl být jako včas a jsem si to tak jako nachystal, tak v tom stresu jsem si zapomněl vzít bundu. Takže to jsou takové ranní šoky, kdy jsem vlastně zjistil na zastávce, že nemá bundu. Ještě nějaký šok. No, ještě nějaký. Jako, tam to první, to tajemný, jak Kuba říkal na začátku, tak to bylo vlastně ještě doplněné o to, že Kuba dneska spal asi 3 hodiny, protože vlastně měl noční výměnu postojů na svět se svojí přítelkyní a vlastně to asi známe všichni, to jsou takový společný zážitky, které se pak promítají do celého toho dne, tak to je jenom tak jakoby zarámovaný, z čeho tak jako člověk sem přichází teďka. A ještě to vlastně, abys tady byl teďka v 9 hodin třeba, nebo v kolik, tak půl devátý? Jsem musel dneska vstát asi o půl sedmí nebo v 7 a bylo to po mně náročný, jako to časově všechno. Všechno skoordinovat, protože mě jako tím, že to vlastně musím všechno filtrovat přes druhou osobu, tak ten čas se samozřejmě se prodáhne a pak člověk si najde nízko podle ní spoj a ten nejde, takže prostě. Takže jsme mysleli, že tady máme být v 8:30 a 4 tramvaje, které byly být nízký na Vltavský, byly vysoký a my už jsme tam tak jako podupávali, ale pak jsme přijeli a zjistili jsme, že to je až o 9:00, takže tento šok byl takový jako navíc ještě, jako kromě těch všech normálních. Ale my jsme tady máme opravdu i přípravu, takže k tý se vrátíme. Takže chtěli jsme mluvit o tom hlavním šoku, vlastně, který tě provází životem, a to je vlastně to, že máš to tělo v šoku, vlastně, jak to tělo reaguje, jak se to projevuje, kdy to přichází, co to uvolňuje. Přichází to naprosto nečekaně. Možná si všimnete, že během tady toho povídání bez jakýkoliv přípravy může nastat ten šok, tak teď to prostě já už tak jako třeba tuším, kdy to tak jako přijde, nebo kdy to přichází, ale nic
nic se proti tomu jako dělat nedá. Takže musí to člověk nějakým způsobem rozpustit a jeden z rozpouštěcích elementů je meditace taky, což za tuhle cestu jsem hodně rád a přijde mi hodně zajímavá a smysluplná. Takže to je taková další nápojka, proč jsme dneska tady. Co se týče těla jako takového, tak tím, že jsem se s tím mladým tělem už narodil a žádný jiný nechci, tak se jakoby zžíváme, myslím, celý život se člověk zžívá s tím tělem a už pomaličku začínám přicházet na to, co mi to tělo chce říct a snažím se mu vyhovět. Dřív jsem se snažil jít jako proti tomu napětí nebo proti tomu šoku nějakým prostředkem, který je jakoby nátlakovej a zjistil jsem, že mi to nepomáhá, naopak, že mě to dostane do většího šoku, který vlastně generuje další šoky jako takový. Takže vlastně jsem zjistil, že to rozpouští klid a mysl, kterou se snažím někdy, ne vždycky mi to jde, ale kouknu se na ten problém nějak z vrchu a tohle právě mi pomáhá hodně meditace. Bez vám. Já jsem ještě vlastně, když jsme tady v tom buddhistickém centru, tak vlastně občas se říká, že nějaké ty věci, které přicházejí, mají nějaký důvod, nějaký cíl a něco v tom životě jako přinášejí a měnějí a nesou. Vlastně nahlížíš na to, že jsi v tomhletom těle a takhle vlastně zašokovaný, co to vlastně pro tebe přináší nebo co to s tebou dělá v tom životě? Myslím si, že kdybych neměl tohleto tělo 32 let používané, takže bych nepotkal řadu pro mě důležitých lidí, nepotkal bych spoustu úžasných asistentů, asi pravděpodobně bych nepotkal svůj ženu a měl bych ten život jiný, úplně jiný a myslím si, že naopak tím, že na všechno musím mít jako víc času, tak mi to dává takovou určitou volnost a svobodu v rozhodování o tom, co chci opravdu dělat a jak to chci a opravdu se dá jako prožít. A dá se to prožívat skvěle i skrze vlastně prostředkování skrze asistenta nebo skrze člověka, který mi pomáhá v tom životě, ať je to rodina, ať je to moje žena, ať jsou to asistenti, ať jsou to kolegové v práci, tak vlastně dá se to jakoby, onehdá mi někdo položil otázku, jestli bych chtěl měnit svoje tělo za nějaký jiný funkční a já jsem o téhle filozofické otázce dlouho přemýšlel a nakonec jsem dospěl k názoru, že ne, že bych se všechno musel učit znovu. Že bych vlastně celý svůj život najednou musel úplně jít od znova, naučit se všechny věci, které jsem se naučil skrze asistenta nebo skrze druhou osobu,
dělat, tak bych se musel naučit znova dělat. Já třeba, konkrétní příklad, třeba když já rád vařím, tak bych se musel naučit vařit opravdu sám, když to takhle vařím s asistentem, ne. Já nechci říkat, že vaří za mě asistent, protože to není pravda, já opravdu všechno do poslední ingredience říkám. A vlastně to bych se musel, myslím, že bych se připravil, kdybych měl jiný tělo, bylo spoustu krásných zážitků. Kdyby to bylo rozhodně méně barevný, než je to teď. Kdo může říct, málo kdo může říct, že se za den potká s tolika zajímavýma lidma, který ho nějakým způsobem posunou někam, ať už doopravdy nebo jako čistě filozoficky. Jsem původně myslel, ale vidím, že vás to pobavilo. To jsou jaký nečekaný vtipný situace, který vznikají. A myslím si, že můj život je skrze asistenty hodně barevný. A docela barevný je i pro ty lidi okolo. Tady máme takový další vlastně, co to učí ty lidi, kteří se s tebou setkávají, jak na ten šok dobře zareagovat, aby se rozpustil, a co je to učí tak jako vůbec, být v kontaktu s někým, jako seš ty? No, já si myslím, že důležitá věc, vlastně úplně bych řekl základní, je nebát se tý komunikace. Stejně jako já jsem, pro mě třeba bylo hodně důležité, když jsem byl mladší, se naučit jako jít do té komunikace tak, že vlastně když mě někdo jako přehlíží třeba u kasy, že komunikuje s asistentem, tak jít jako do té interakce, jo? To pro mě bylo hodně důležité a to si myslím, že funguje i vlastně na druhé straně, že je vlastně člověk, my se při setkání s člověkem s tím, my se by měl zahodit ten ostych a jít do té komunikace napřímo. Co určitě může rozpustit takový ty první obavy obou straní, tak je to je určitě dobrý nekoukat v první řadě na to postižení, ale koukat v první řadě na toho člověka, protože je to zhruba tak podobný, jako kdybyste měli ostych komunikovat s někým, kdo má brýle. Je to naprosto podobné. Je to naprosto podobná věc. Je to stejně jako vozík kompenzační pomůcka, jako a vozík je trošku větší. Takový složený brýle vlastně takový. No. A vlastně tu komunikaci jsme si říkali, že tě hodně nakoplo to, kam jsi chodil do školy. Určitě, co se týče komunikace, tak já jsem měl obrovský štěstí, že jsem chodil na normální vesnickou základku, kde ještě tenkrát vůbec, než já jsem začínal chodit do školy, tak nebyl vůbec známý termín asistent pedagoga, asistent při výuce, takovýhle věci. Osobní asistent, svýho prvního osobního asistenta jsem měl až v 9. třídě, což bylo poměrně pozdě.
A vlastně díky tomu jsem byl plně odkázaný na pomoc spolužáků a rodičů, kteří přišli jednou za dvě hodiny mě zkontrolovat, jestli mi náhodou něco nechybí. A samozřejmě vždycky jeden z rodičů byl doma na telefonu, tenkrát ještě mobilní telefony nebyly, takže se to přišlo takhle. A vlastně díky tomu, že jsem si musel o tu pomoc říkat těm spolužákům, takže jsme si naprosto přirozeně vytvářeli takový ty spolužákovský vazby a pak už v pozdějších ročnících nebyly potřeba ty rodiče a už jsme jezdili třeba i na výlet do Prahy, to byl svátek vždycky, když jsme na výlet do Prahy, vesnická škola, tak jsme jezdili bez rodičů a vždycky jenom s těma spolužákama. A myslím, že to bylo oboustranně úspěšný a teď, když se potkáme, tak už ty lidi, kteří mě nevídají tak často, tak nemají problém s tím se mnou komunikovat a pomoct mi s schodem nebo se dvěma. Jo, takže tohle to byla obrovská výhoda. Kterou jsem měl. A pak jsem v 16 si u rodičů vybračil, že půjdu na střední školu. Já jsem si střední školu nevybíral podle oboru, ale podle toho, jak daleko bude od rodičů. Protože rodiče mě chtěli uskladnit na gymnázium, což jsem věděl, že nebude dobrý nápad, protože matematika a příbuzné vědy to není úplně můj kamarád, já jsem spíš humanitně založen. A takže jsem se nakonec u rodičů vybračil obchodní akademii v Janských Lázních, když jsem strávil pět let života a mám vlastně pohled na to, jaký je to studovat na normální škole a pak na škole, která je nějakým způsobem upravená. A oboje má svoje klady, zápory, samozřejmě tam na té střední škole, kde to bylo všechno vlastně jakoby upravený a měli jsme asistenty, tak to byla taková jako hezká klec, tam jsme měli v podstatě všechno. A na té základce jsem si to musel vybojovat, ale jak už díky tomu, že jsem byl hodně daleko od rodičů, tak jsem si naučil zase novým způsobem říct těm lidem, který mi měli poskytovat ten servis těm asistentům, který tam u toho byli. A to bylo taky hodně důležité se naučit specifikovat to, co vlastně jako potřebuju od pomoci s jídlem nebo nějakou hygienu a tak dále. Takže oba tyhle poli v mém životě byly hodně rozpěšný, takže toliko k mému vzdělání a myslím, že jsme tam společně, ať už na té základce jsme zažívali, nebo na té střední škole, tak jsme zažívali všelijaké šoky a všech se snažil to rozpouštět, jak nejlíp v té době uměl. A myslím si, že teď to, co mi dává vlastně buddhismus a určitý nadhled na svět, tak
je rozhodně lepší, než jsem se pubertě říkal, než jsem si pubertě říkal, že to vlastně zvládnu bez nějaký cizí, bez nějakého cizího vkladu. A pomalu se dostáváme do současnosti a... Pomalu se dostáváme do současnosti, děkuju. A současnost je pro mě jako zajímavá a jeden takový významný šok, abych nevynechal i svoje rodiče, kterým děkuju za to, jak mě vychovali a že mi vlastně ve všem dali prostor, abych si zvolil, jak to jako chci, ale asi největší šok pro mě byl, že jsem v střední škole jim řekl, já chci bydlet sám, já to chci zkusit, jestli to půjde. A první reakce na šok bylo dlouhé mlčení. Jsem si říkal, že není asi úplně dobrý, ale potřebovali asi nějaký čas na toto pracovat a pak samozřejmě hledali všemožný důvody, proč to nejde. A já jsem přesvědčený o tom, že to byla reakce na ten šok. Že vlastně mě chtěli možná víc než mě ochránit sebe, aby vlastně měli tu kontrolu, jestli se mi něco nestane, nebo jestli budu mít veškerý ten servis, co potřebuju. A pak se mi teda podařilo vlivem mojí tety je přesvědčit a začal jsem bydlet sám za přispění vlastně kluka, který se mnou bydlel 5 let a tam jsem se potkal, tam se protnuly naše cesty s Erikem a od té doby spolu nějak spolupracujeme a ta spolupráce se vyvrbila až do dnešní podoby, kdy vlastně mám na starosti asistenci za školování nových asistentů a dobrovolníků. A myslím si, že to byl takový hezký, přirozený proces, kterým to šlo. Nebo to je spíš otázka se na Erika. To je můj pohled, jako můj pohled v tom, že to šlo tak přirozeně. Šlo to hladce a těch šoků tam za stolik nebylo pro nás jako v asistenci na to přijmout Kubu a pomalu vlastně asi se dostáváme do času, kdy už bychom to měli skoro zakončovat, tak jestli ještě tam je něco zastřešujícího nakonec. Já jsem ještě dneska ráno přemýšlel nad tím, co by mělo být takovým tím hlavním motem toho, co byste si měli odníst. A jeden z takových nápadů je, že vlastně brát všechny šoky s nadhledem. Ale když jsem ráno vstával a měl jsem pocit, že to úplně jako nestíhám, což byl pro mě jako šok, tak jsem úplně nebyl v nadhledu. Tak nevím, jestli úplně s pohledem dnešním je ten nadhled to správné slovo, ale já bych to trošku zobecnil. Je to vlastně snažení se o nadhled v každé situaci, protože
Vždycky to nějak dopadne. Vždycky to nějak dopadne a dopadne to vždycky dobře, protože i věci, které se zdají jako, že jsou pro tuto chvíli jakoby špatně z našeho pohledu, že nás dostanou z nějakého diskomfortu, z nějaké komfortní zóny, tak potom v pozdějších letech se můžou vlastně objevit jako dobrá zkušenost pro další vývoj člověka. Tak, tím bych to se zakončil. Nevím, jestli Erik ještě má něco. A dal bych prostor vaší fantazii, vašim dotazům. Děkujeme moc za přednášku. Chcete si Kuby na něco zeptat?